Co kdybyste se dozvěděli, že naše domovská galaxie, Mléčná dráha, je téměř dvakrát větší, než jsme si mysleli? A že žijeme uvnitř kosmické lži již celá desetiletí? Po staletí jsme zírali vzhůru a mapovali zářící řeku hvězd nad námi. Počítali jsme, měřili jsme. Prohlásili jsme, že naše galaxie má průměr přibližně 100 000 světelných let. Číslo, opakované v učebnicích, planetáriích a vědeckých pracích po celém světě. Ale ve tmě za viditelnými hvězdami číhalo něco obrovského a neviditelného. Něco, co se rozprostírá tak daleko do kosmické prázdnoty, že světlo z jejího okraje, cestující rychlostí 300 000 km za sekundu, potřebuje téměř 1 milion let, aby k nám dorazilo. Mléčná dráha není galaxií, kterou jsme si mysleli, že známe. Je to kosmický obr skrývající se na očích, zavalený v neviditelném plášti, který dominuje prostoru kolem nás. Dnes se vydáme na cestu důkazy, které zpochybňují vše, co jsme si mysleli, že rozumíme o našem místě ve vesmíru. Připravte se, začínáme. V roce 2015 astronomka Rosemary Wise a její tým na Johns Hopkins University objevili při analýze dat ze Sloan Digital Sky Survey něco mimořádného. Nedívali se na hvězdy, sledovali něco mnohem jemnějšího, pohyb vzdálených hvězdných proudů, pásů hvězd, vytržených z menších galaxií, které Mléčná dráha pohltila. Tyto proudy se chovaly jako kosmické drobečky chleba a odhalovaly gravitační síly, které by neměly existovat. Ne, pokud Mléčná dráha končila tam, kde jsme si mysleli. Představte si to takto. Jste v zatemněné místnosti, nemůžete vidět stěny. Hodíte míč a sledujete, jak se křivuje vzduchem. Jen z této křivky můžete odvodit neviditelné síly, hranice místnosti, odpor vzduchu, gravitaci. Ty hvězdné proudy byly naším kosmickým míčem a jejich trajektorie vyprávěly šokující příběh. Byly přitahovány matou, rozprostírající se daleko za viditelný okraj naší galaxie. Stovky tisíc světelných let za něj. Hvězdy, které vidíme, když se díváme na Mléčnou dráhu, ten zářivý pás klenutý přes naší moční oblohu, představují jen zlomek toho, co skutečně existuje. Viditelný disk hvězd má průměr zhruba 100 000 světelných let. Ale tento objev naznačoval něco enormního, co ho obklopuje. Halo temné maty, sahajíc potenciálně 1,9 milionu světelných let od galaktického centra. Abychom to uvedli do perspektivy, kdyby viditelná Mléčná dráha měla velikost talíře na večeři, skutečná galaxie by měla velikost tenisového kurtu. Ale důkazy nás nutí čelit nepříjemné možnosti. Nežijeme v skromné spirální galaxii ploucí ve vesmíru. Žijeme v kolosu, gravitační říši, jejíž vliv se rozprostírá napříč miliony světelných let, formující pohyb desítek menších galaxií, které nás obíhají jako kosmické satelity. Otázka, která strašila astronomy, byla jednoduchá. Jak jsme se mohli tak mýlit? První konkrétní důkaz přišel z neočekávaného zdroje, našeho galaktického sousedství. Do roku 2020 astronomové skatalogizovali přes 60 satelitních galaxií obíhajících Mléčnou dráhu, mnohem více, než bylo dříve známo. Galaxie jako Leo 1, umístěná 820 000 světelných let daleko, a Leo 2 ve vzdálenosti 690 000 světelných let, se pohybovaly po stabilních orbitách. Aby tyto galaxie mohly stabilně obíhat v takových vzdálenostech, musí gravitační vliv Mléčné dráhy sahat alespoň tak daleko. Ale gravitace náhle nekončí, slábne postupně podle zákona inverzního čtverce. Pokud Mléčná dráha dokáže udržet Leo 1 na oběžné dráze ve vzdálenosti 820 000 světelných let, její skutečná gravitační hranice musí sahat mnohem dál. Orbitální rychlosti vyprávěly příběh. Leo 1 se pohybuje přibližně 200 km za sekundu, což odpovídá cestě z New Yorku do Los Angeles za 20 sekund. Pouze obrovská hmota rozložená napříč obrovskými vzdálenostmi by mohla udržet takový pohyb.
V roce 2018 výzkumníci analyzující vysokorychlostní mračna, masivní proudy vodíkového plynu padající směrem k naší galaxii nebo z ní unikající, učinili ohromující objev. Některá z těchto mračen existovala 500 000 světelných let od galaktického centra a přesto byla stále gravitačně vázána na Mléčnou dráhu. Jedno mračno, označené jako HVC komplex C, obsahující dost materiálu na vytvoření 2 milionů sluncí, bylo vystopováno do vzdálenosti 480 000 světelných let, zatímco stále padalo dovnitř rychlostí 75 km za sekundu. Nebyl to odpad odlétající pryč, byla to zajatá kořist, neúprosně přitahovaná gravitační sítí naší galaxie. Mezi lety 2018 a 2022 kosmická loď Gaia Evropské vesmírné agentury změřila s nebývalou přesností přesné pozice a rychlosti více než 1,8 miliardy hvězd. Data odhalila něco pozoruhodného ve vnějším hálu. Hvězdy umístěné 300 000 až 400 000 světelných let od galaktického centra vykazovaly koherentní pohyb. Pohybovaly se v uspořádaných vzorcích spíše než náhodných trajektoriích. Nebyli to kosmičtí osamělci ploucí vesmírem, byli součástí struktury naší galaxie, vázána její gravitací. Teploty vyprávěly další příběh. Tyto vzdálené hvězdy Halo existovaly v plynu s teplotami přesahujícími 1 000 000 stupňů Kelvina, nedostatečně horkými na to, aby unikly gravitaci Mléčné dráhy. Pokud by gravitační tah galaxie končil ve 100 000 světelných let, tento přehřátý plyn by se vypařoval do mezigalaktického prostoru před miliardami let. V roce 2020 pomocí hvězdné kinematiky, měření toho, jak se hvězdy pohybují v různých vzdálenostech od galaktického centra, vědci zmapovali rozložení temné hmoty obklopující Mléčnou dráhu. Data odhalila Halo následující to, čemu se říká NVF profil, pojmenovaný po fyzicích Navaru, Franku a Whiteovi. Tento profil předpovídá, že hustota temné hmoty postupně klesá se vzdáleností, ale nikdy nedosáhne nuly. Počítačové simulace, křížově kontrolované s pozorováními, umístily viriální poloměr, bod, kde hustota galaxie rovná se kritické hustotě vesmíru, přibližně 950 000 světelných let. Ale toto je jen jeden kousek mnohem většího puzzlu. Jak se důkazy hromadily, vynořil se komplexnější obraz. Mléčná dráha není izolovaný ostrov, je uzamčena v gravitačním tanci s Andromedou, naším nejbližším velkým galaktickým sousedem, 2,5 milionu světelných let daleko. V roce 2012 astronomové potvrdili, co bylo dlouho podezíráno. Mléčná dráha a Andromeda k sobě padají rychlostí 110 km za sekundu. Osudem jim je srazit se přibližně za 4,5 miliardy let. Ale tady to začíná být podivné. Aby se dvě tak masivní galaxie k sobě přibližovaly, jejich hála temné hmoty se již musí dotýkat, nebo se tomu velmi blíží. Pokud se Mléčná dráha rozprostírá 1,9 milionů světelných let naším směrem a Andromeda se rozprostírá na podobnou vzdálenost k nám, může mezi našimi galaxiemi být méně než 600 000 světelných let skutečně prázdného prostoru. Nejsme oddělené galaxie obíhající v prázdnotě, již interagujeme. Naše neviditelná hála se překrývají, vyměňují materiál prostřednictvím slapových sil, které se táhnou napříč kosmickou propastí. Objev Magellánského proudu. V roce 2019 nová pozorování Magellánského proudu, pásu plynu táhnoucího se za velkým a malým Magellánským mračem, odhalila, že se rozprostírá přes 600 000 světelných let, což představuje nejdelší známou strukturu spojenou s naší galaxií. Tento proud existuje proto, že slapové síly Mléčné dráhy doslova trhají naše satelitní galaxie na kusy ve vzdálenostech, o kterých jsme si kdysi mysleli, že jsou mimo náš gravitační dosah. Sama existence proudu, jeho délka a trajektorie vyžaduje hmotnost Mléčné dráhy přibližně 1,5 bilionů solárních hmotností, 15krát více než hmotnost všech viditelných hvězd.
V září 2023 astronomové používající Dark Energy Survey objevili nejvzdálenější známou satelitní galaxii Mléčné dráhy, Antlia 2, umístěnou přibližně 1,3 milionu světelných let daleko. Navzdory své obrovské vzdálenosti měření rychlosti potvrdila, že byla gravitačně vázána, obíhala naši galaxii. To posunulo pozorovací hranici vlivu Mléčné dráhy do bezprecedentních vzdáleností, což naznačuje, že hálo temné hmoty by se mohlo rozprostírat ještě dále, než předpovídaly počítačové modely. Důkazy sahají za pouhou velikost do oblasti kosmické architektury samotné. Mléčná dráha jednoduše neexistuje v prostoru, definuje prostor na miliony světelných let v každém směru, organizuje pohyb desítek galaxií, kontroluje tok mezigalaktického plynu a formuje strukturu vesmíru v měřítcích, kterým teprve začínáme rozumět. Abychom pochopili, proč jsme se tak dlouho mýlili, musíme porozumět temné hmotě, neviditelnému leškvaní, které definuje galaktickou strukturu. V 70 letech 20. století objevila astronomka Vera Rubin, že se galaxie otáčejí příliš rychle. Hvězdy na okrajích galaxií se pohybují tak rychle, že by se měly vystřelit do mezigalaktického prostoru, pokud je něco neviditelného neudrží na místě. Tím něčím je temná hmota. Forma hmoty, která nevyzařuje, neabsorbuje ani neodráží světlo. Interaguje pouze prostřednictvím gravitace. Počítačové simulace výzkumníků z Harvard-Smithsonian Center for Astrophysics, Max Planck Institute a Durham University odhalují, jak se formují hala temné hmoty. Když byl vesmír mladý, temná hmota se zhroutila do rozsáhlých neviditelných struktur. Obyčejná hmota, látka hvězd a planet, spadla do těchto gravitačních studní jako voda plnící nádrž. Viditelná Mléčná dráha je pouhým jasným centrem mnohem větší struktury temné hmoty. Představte si ji jako ledovec. Hvězdy, které vidíme, představují špičku nad vodou, zatímco masivní objem číhá neviditelně pod ní. Ne všichni vědci se shodují na přesné velikosti. Některé modely, založené na různých předpokladech o hustotě temné hmoty, naznačují, že halo sahá 1,5 milionů světelných let. Jiné, analyzující různé satelitní galaxie, argumentují pro 2 miliony světelných let nebo více. Výzkumné týmy vedené Ollis Deason na Durham University upřednostňují konzervativní odhad přibližně 950 000 světelných let k viriálnímu poloměru. Mezitím týmy analyzující data z Dark Energy Survey prosazují větší odhady, blíže 1,9 milionů světelných let. Nejistota pramení ze základní výzvy. Snažíme se měřit něco neviditelného zevnitř. Je to jako být uvnitř mraku a pokoušet se určit jeho přesné hranice. Ale bez ohledu na přesné číslo, ať už 1,5 milionů nebo 2 miliony světelných let, jeden fakt zůstává nepopiratelný. Mléčná dráha je kolosální a naše učebnice byly katastrofálně špatně. To nás nutí přehodnotit základní předpoklady o galaktické evoluci, rozložení hmoty ve vesmíru a dokonce i samotnou definici toho, co tvoří galaxii. Hon na skutečný okraj naší galaxie pokračuje. Vesmírný dalekohled Nancy Grace Roman Space Telescope NASA, jehož start je naplánován na rok 2027, zmapuje miliardy hvězd ve vnějším halu s nebývalou přesností. Sledováním jejich pohybů doufají astronomové, že vytvoří první kompletní trojrozměrnou mapu rozložení temné hmoty Mléčné dráhy. Mise Euclid Evropské vesmírné agentury, vypuštěná v roce 2023, již zkoumá kosmickou síť, velkoměřítkovou strukturu spojující galaxie napříč vesmírem. Její data pomohou určit, kde skutečně končí vliv Mléčné dráhy a kde začíná mezigalaktický prostor. Pozemní observatoře jako Vera C. Rubin Observatory v Chile, zahajující provoz v roce 2025, objeví stovky nových satelitních galaxií a hvězdných proudů, z nichž každý je značkou odhalující gravitační dosah naší galaxie. Během příštího desetiletí astronomové předpovídají, že objevíme satelitní galaxie obíhající ve vzdálenostech přesahujících 1,5 milionu světelných let.
Můžeme najít hvězdné proudy sahající ještě dále, trasující starověký kanibalismus Mléčné dráhy na menších galaxiích v průběhu kosmické historie. Někteří výzkumníci spekulují, že bychom mohli dokonce najít osiřelé hvězdy. Jednotlivé hvězdy vykopnuté ze satelitních galaxií, nyní putující samy ve vzdálenostech blížících se 2 milionům světelných let, přesto stále vázané na naši galaxii. To, co to pro nás znamená, je hluboké. Pokaždé, když se podíváte na noční oblohu, nevidíte skromnou galaxii mezi miliardami. Stojíte uvnitř gravitační říše, jejíž doména se rozprostírá napříč vzdálenostmi, které světlo samo potřebuje 1 milion let k překonání. Prostor, který zabíráte, země pod vašima nohama, slunce, které vás zahřívá, vše existuje hluboko v srdci kosmického kolosa. Nejsme malí tvorové na malém světě v malé galaxii. Obýváme jednu z největších struktur v našem koutu vesmíru, galaxii dost masivní na to, aby udržela desítky menších galaxií v gravitačním otroctví. Strukturu tak obrovskou, že i miliony let odteď by naši potomci mohli stále zkoumat její vnější dosah. Tradičně jsme definovali galaxie podle jejich viditelných hvězd. Ale pokud hala temné hmoty sahají tak mnohem dále, pak možná galaxie nejsou diskrétní ostrovy, ale překrývající se oblasti vlivu spojené neviditelnými vlákny gravitace napříč kosmem. Uvažte toto. Pokud naše halo temné hmoty sahá 1,5 milionu světelných let a existuje v současnosti neobjevená trpasličí galaxie v této vzdálenosti, obíhající nás, je tato galaxie oddělená od Mléčné dráhy nebo její součástí? Místní skupina, náš shluk galaxií zahrnující Mléčnou dráhu, Andromedu, Triangulum a desítky menších galaxií, má průměr přibližně 10 milionů světelných let. Ale pokud největší galaxie mají hala sahající 2 miliony světelných let každá, pak se prázdný prostor mezi galaxiemi dramaticky zmenšuje. Stále nevíme, co temná hmota je. Fyzici navrhli desítky kandidátů. Wimpy, axiony, sterilní neutrína, ale žádný nebyl přímo detekován. Usuzujeme na existenci temné hmoty z gravitačních efektů, ale její základní povaha zůstává jednou z největších záhad fyziky. A tady je skutečně znepokojivá část. Temná hmota tvoří 85% hmotnosti Mléčné dráhy. To znamená, že 85% naší galaxie je vyrobeno z něčeho, co nemůžeme vidět, nemůžeme se dotknout a nemůžeme identifikovat. Žijeme uvnitř struktury, které skoro nerozumíme, složené z materiálu, který jsme nikdy přímo nepozorovali. Co když temná hmota není rovnoměrně rozložená? Co když existují husté schluky temné hmoty uvnitř hal, neviditelných struktur dost masivních na to, aby zachytili světlo, vytvářejí skryté gravitační čočky, které jsme ještě neobjevili? A co když některá z temné hmoty, kterou detekujeme, jsou ve skutečnosti primordiální černé díry, vytvořené v prvních okamžicích po velkém třesku, nyní rozptýlené po celé galaxii jako kosmické nášlapné miny? Nejhlubší implikace vznikají, když zvážíme naši kosmickou adresu. Nežijeme ve sluneční soustavě, v galaxii, ve vesmíru. Žijeme ve sluneční soustavě, v galaktickém disku, hluboko uvnitř hala temné hmoty, které se překrývá se sousedními haly, vše zabudované v kosmické síti, fraktální hierarchii struktur sahající od atomů po nadkupy. Měřítko definuje realitu a právě jsme objevili skutečné měřítko domova. Začali jsme otázkou, co když vše, co jsme věděli o Mléčné dráze, bylo špatně. Nyní známe odpověď. Po desetiletí jsme podceňovali náš domov faktorem 10 nebo více. Učili jsme generace studentů, že Mléčná dráha má průměr 100 000 světelných let, když ve skutečnosti její gravitační vliv sahá napříč téměř 2 miliony světelných let, říší tak obrovskou, že světlo z jejího okraje začalo svou cestu, když naši nejranější lidští předkové se teprve učili chodit vzpřímeně.
Vystopovali jsme důkazy, satelitní galaxie obíhající v nemožných vzdálenostech, vysokorychlostní mračna vázaná neviditelnými silami, hvězdné proudy odhalující rozložení temné hmoty a neúprosné přibližování Andromedy napříč prázdnotou, která možná není tak prázdná, jak jsme si mysleli. Víme, že Mléčná dráha je OPR jedna z největších galaxií v místní skupině. Víme, že je zabalená v obrovském halo temné hmoty, které definuje její skutečné hranice. Víme, že desítky menších galaxií obíhají uvnitř tohoto hala a víme, že náš vliv sahá napříč kosmickými vzdálenostmi, které pokořují imaginaci. Ale stále neznáme přesný okraj hala. Nevíme, co je temná hmota. Nevíme, kolik satelitních galaxií zůstává neobjevených ve vnější tmě. A nevíme, jestli tam není něco ještě dále, struktury, které jsme si ještě nevysnili, čekající na objevení. Mléčná dráha není to, co jsme si mysleli. Není to skromná spirální galaxie plující vesmírem. Je to gravitační říše, kosmický kolos, struktura tak obrovská, že miliony let průzkumu by sotva poškrábali její povrch. A my, drobní tvorové na malém světě, stojíme v srdci tohoto obra. Díváme se ven, stále se učíme, stále objevujeme, stále se ptáme, kolik dalšího tam je. Vesmír je obrovský, záhady jsou nekonečné, cesta pokračuje.